nadačnímu fondu přeju, aby stále měl štěstí na tak úžasné lidi a aby se rozrůstal, aby ty projekty kvetly a aby vlastně možná nebylo tak komu pomáhat, ale aby i ústavní legislativa zpozornila, co děláme, protože si myslím, že ovlivňuje náš projekt Restart i společnost a že to, jakým způsobem vnímáme zájem o terapie, je minimálně alarmující. Já doufám, že tohle prostě nikdy jako neskončí a najde si to prostě vždycky ty svoje příběhy, ty lidi, ty partnery. Ten fond to není přesně jenom o nějakých jako penězích nebo o nějakým partnerství, je to o té rodině. Moje sestřička potlesku do ní, prosím pěkně, gratuluji ti, Veruko. Každý z vás, kdo tu dneska je, jste nedílnou součástí nadačního fondu a opravdu bych nechtěla, aby ten večer byl o mně. Nadační fond má za sebou spoustu podporovatelů, spoustu kamarádů, spoustu lidí, kteří mě pozbuzovali v těžkých chvílích. Moc vám děkuju, že v dnešním právě teplém, hezkém dní jste si udělali čas to oslavit s náma. Je to opravdu krásných 10 let. Elišce bych samozřejmě chtěla poděkovat za její práci, za to, že se holčičky potkaly a že je také součástí naší rodiny. To je první částka, s tím si zastavíme. Dneska jsme společně oslavili 10 let od vzniku nadačního fondu. Říkala jsem si minulý rok, že 10 let je už vlastně kus práce a že by bylo fajn shromážit všechny ty lidi, kteří se vlastně podíleli na tom, aby se ten nadační fond rozrůstal, aby kvetl. Takže jsme uspořádali v tomhle překrásném paláci takovou večeři, setkání, po ohlédnutí se za tím, co se událo v nadačním fondu. Bylo krásné všichni tady vidět ty lidi, kteří vlastně každý trošku pomohl nadačnímu fondu a když jsem se rozlídla, tak jsem měla opravdu překrásný pohled.